Nyní vcházíme do domu. První zádveřní místnost slouží jako kuchyně. Podlahy jsou zde betonové a dřevěné. Dále prostupujeme do ložnice, ze které je dál vchod do sklepa za závěsem a hlavní obývací místnost zde napravo. Toto je druhý kuchyňský koutek v domě. Je zde sporák na propanbutanovou lahev. Z hlavní obývací místnosti prostupujeme do části se sociálním zařízením. Po levé straně vidíme koupelnu, zvanou boilerem, a schůdky vedoucími na půdu. Zahrada, přilehlé pozemky od sousedů jsou podle našich informací taktéž na prodej. Zde vidíme kamenný sklep, dřevěná okna špaletová, nové okapy, střecha je v dobrém stavu, krytina eternit a taktéž krov je ve velice zachovalém stavu.